Nejedna dopravní nehoda na železničním přejezdu dokazuje, že vlak je soupeřem, se kterým není radno se měřit. Navzdory tomu spousta řidičů při jízdě přes železniční přejezdy vědomě porušuje předpisy a tím ohrožuje nejen bezpečnost svojí a své posádky, ale i cestujících na železnici. Jak se ale na železničním přejezdu správně chovat, abychom předešli dopravní nehodě? Když to vezmeme od toho nejjednoduššího chránění, tak to je chráněno dopravní značkou železniční kříž plus případně značka Stůj, dej přednost v jízdě, která jednoznačně přikazuje, co člověk má předtím, než přes ten přejezd přejede, udělat. Podle odborníků se právě na těchto přejezdech řidiči chovají nejopatrněji a jsou tedy nejbezpečnější. To se ovšem nedá zcela říci o přejezdech chráněných zabezpečovacím zařízením. Pokud svítí to přerušované bílé světlo, tak musím jet ve vzdálenosti 50 metrů už 50-kilometrovou rychlostí. Opět platí, že se musím rozhlednutím přesvědčit, jestli můžu na železniční přejezd vjet, protože i ten přejezd třeba může vykazovat nějakou poruchu. Pokud to bílé světlo nesvítí, tak ta rychlost je ještě o 20 km nižší. A pokud svítí ta dvě červená, tak musím zůstat stát a počkat, dokud červená nezhasnou. Neznamená to, že když jednou projede vlak a červená nezhasla, že nemůže jet další. A pro přejezd se závorami platí totéž. Pro nás je stále důležité to světelné zabezpečovací zařízení a ta závora je tam jakoby navíc, jako takový bonus. Takže my se budeme stále řídit tím světelným, pokud to nezhasne, tak na železniční přejezd nevyjíždím, i když jsou závory nahoře, protože na těch vysokorychlostních tratích jsou ta čidla na vlak a jeho průjezd tak vzdáleny, protože ty rychlosti jsou skutečně vysoké, že se může stát, že jeden vlak nám odjede, závory vyjedou nahoru, protože přijel to čidlo, ale máme na čidle už další stroj, který se přibližuje, takže světla nám nezhasnou, což bohužel tohle to bývá příčina tragických nehod, že řidiči hledí na závoru, zařadí jedničku, vjedou tam a pak se mu závory před nosem sklopí, protože z druhé strany se přibližuje už vlak jiný. V takovém případě nezbývá tomu řidiči nic jiného, než urazit tu závoru a z přejezdu ujet, protože pak by byl stíhan z obecného ohrožení, když by tam zůstal stát. Souboj s vlakem nikdy nemůžete vyhrát. Až tedy budete přemýšlet o tom, zda ještě stihnete projet, než přijede vlak, myslete na to, že je lepší dojet o několik minut později do cíle, než nedojet vůbec.